Charitativní akce se jmenuje Sport Hradecká. Vlastně gro té akce je, že se celý rok vybírá na handicapované osoby a těm se 20. června na hřišti té Slavie Hradec Králové předá finanční hotovost přímo do rukou. No, k hokeji mám maximálně pozitivní vztah, ty naši hokejisti. To je minimálně česká extra třída, jak jsme se dozvěděli, tak i evropská. Jedná se o třetí ročník veteránského charitativního hokejového turnaje, který pořádáme, aby jsme vybrali peníze ve prospěch nadace Sport Hradec Cup. Na zápas se samozřejmě těším a hlavně mám radost z toho, že tento turnaj je v podstatě charitativní. Had a nice meal at Nové Adelbertium. And today we took a tour of the town. It's beautiful. We love the history, we love the culture. We got a nice meal before we came here and we're just really looking forward to playing here. We're all looking forward to be as a group and it's going to be a great time for a good cause. Tím, že už je to třetí ročník, tak už se to stává jako populární akcí mezi hradeckými hokejisty. Dokonce za nás letos nastupuje několik bývalých hvězd NHL a zahraničních lig, jako třeba Jarda Kudrna, Honza Hrdina. Nastoupí tady Pepa Marha, bude tady hrát Peter Frýhauf, takže je to opravdu zajímavá akce i z hlediska sportovního. Já doufám, že to ve zdraví přežiju, no tak přece jenom léta běží, že jo, my jsme nadšený pro sport, neradi prohráváme a když prohrajeme, tak se tváříme, že nám to nevadí, ale snažíme se, co to jde. No samozřejmě, než ty liney se všechny sehrají, tak to nějaký čas trvá, ale já jsem měl perfektní spoluhráče, bude nám to ještě chvilku trvat, ale příští zápas už to bude úplně o ničem jiném. Vyhrajeme. Ročník, veterán, Hockey Cup 2020.